Dobrý den, nacházíme se v centru Břeclavi, jen 150 metrů od nákupního centra Shopping, od pěší zóny, od restaurací a od vlakového autobusového nádraží. V této klidné lokalitě vám nabízím útulný byt 4+1. Pojďme se na něj podívat. Velkým bonusem k tomuto úžasnému bytu je možnost zakoupení vlastní garáže. Zavolejte mi, Michal Stehlík.